Já na ní koukám. Koukám ty bučičku, že ty jsi na příšku. Já si musím něco pošeptat do ucha. Ty mě? Jo. Tam koukáš ty bučičku. Na co kouká ten tvůj buciček? Je. Pochvařuji to do objímám. Protože já mě koučká, vy. Jo. Já ji mám tak ráda. Je. To jsem ráda, že to mám natočené. Až se budete hádat, tak vám to pustím. Jak se máte rádi ve skutečnosti? Kouku, jak čučákuje. A teďka se Takhle spolu. Jo, Zulí. Tak už ji pojď. No to já točím teďka pořád. A proč tam nejsem já? Protože se koukáš, no to taky se mnou. Viktorcí, úsměv. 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 Jezusí. A teďka já. Pořád tam nejsem.